Vítám vás dnes u nového videa. A dneska bude na programu jméno pro andulku. Tady už víme určitě, že to je samička a začínáme ti říkat Lori. Takže půjdem na to a Lori od mala žvíká, co? Hele, nežvíkej, Lori. Jo, tak je, teď se naučíš svoje jméno. No a pak ukážem, jaká jsi šikulka, že už za mnou dokážeš aj přilítnout. Jo, teď už to jméno budeš znát. A pak představíš aj mláďátka, jak nám hezky vyrostly. Jsi se prohlídla. Jsem to viděla, ty jsi si je prohlídla. No, takže Lori, do lavice, šup, jedna, dva, a jdeme na to. Poslouchej a uč se. Lori, Lori, to jo, mi se nějak líbí. Lori, Lori, Lori. Lori, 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 Lori. Teda tobě se to ale fakt hodně líbí. Vážně? No povídaj, říkáš jo, jo, jo. Lori, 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 Lori. Neslop. Že jo, a ty nebudeš slopit. Lori. Lori. Už nežvíkej. To jsme si už vykládali v prvním tvým videu. Nežvíkej, Lori. Hele, počkej. Ty možná teďka chceš to proso. Poprvé a proso uvidí diváci. Ne. Nic? Lori? No vem si. Nic? Teda, no tak nic. Ty brďo, kolikátý video si vezmeš to proso? Ty prostě nechceš, ty trocuješ. Tak, už ti nebudu rušit a jdeme pokračovat. Nastav ucho. Lori, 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 Lori. Lori, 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 Lori. Lori, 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 rrr. Lori, Lori. A super zvědavá, jak to řekneš ty brďo. Jak to bude znít? Ty taky. No, no pokračujem. Líbí se ti to? Lori. Lori, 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 Lori,
Lori. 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 Lorinko. Lorinko. Lori. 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 Lorinko. Miláčku. Lorinko. No, můžete to pak takhle přidávat, když už bude často slyšet nějaké slovo. A na to pak pospějí všechno dohromady. Co? To bude patlanina. Co z tebe vypadne? No. A nejvíc mluví, když se naštveš. Ty seš teda, nejseš vůbec naštvaná. Teď posloucháš. A nežvíkej. Už nežvíkej. Lori. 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 Lorinko. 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 Lori. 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 Nesmutní Lori. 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 Lorinko. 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 Lori. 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 Lorinko. Lori. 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 Lorinko. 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 Lori. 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 No ty jo, ty posloucháš. O tak, když jde o tvý jméno, že každý musí znát svý jméno, že jo, řekneš, já jsem Lori. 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 Já
Jsem Lori. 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 Já jsem Lori. Já jsem Lori. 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 Já jsem Lori. Lorinka. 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 Lori. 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 No vidíš. Pořád přemýšlet, jak to řekneš, že ono to docela dost těžký. Ale mi se to jméno strašně líbilo. Mohla by se udělat video, jak pojmenovat Andulku. Zjistíme, jaký všechny jména jsou možný. A promyslíme, ale na tebe se to prostě hrozně hodilo. Takže dát na svůj instinkt. Teď se mi takhle budeš líbit, teď si takhle budu říkat. Že jo? Jež hrozná rozum prada, víš o tom? Jo. Ale už nežvíkej. Ale Lori, nežvíkej. Všecko vidím. Všechno vidím a slyším a... Lori, prosím tě, nežvíkej. Hele, Senegal asi nechceš. Co toto? Ježiš, toho se bojíš. Kriste, pane, tak ne. Tak poslouchej. Lori. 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 Lorinko. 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 Lori. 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 Lori.
Lory. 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 No, když tě potřebuju. Čajo, no, pojď, já tě pohladím bříško. No. Jseš hodně očka, že? Ty nejseš ve zberím, jak se. Ty jseš ode mě vymazlená, čajo. No. Zberím, jak se vám důlka, nevím, jestli se naučím mluvit. Co mi ještě nepodařilo. Když mi bylo 10. Ale třeba to taky jde, no, dívat se na zobáčky. Mladá Andulka má vlastně fialkový zobáček, když to až budeš stárnout, Lory. Teď ho máš fialkový s bílýma kruhama. A až budeš štít, budeš trošku starší, tak ho budeš mít bílej. Některá samička ho má i takovej bílo-modrej. Možná někde mám takovou fotku. Takže bacha na to, to bývá samička, to je ojedinělá, to jsou fakt jako dvě samičky za stav, co to mají. A potom, až ti bude tak 9 měsíců nebo rok, tak budeš mít někde o i dříve, tak budeš mít zobáček hnědej. A čím bude víc hnědej, že tam bude až úplně stroupek, tak bude chtít Lorinka mláďatko, bude chtít miminko, šu. A bacha na to, dvě samice jsou se schopny zabit. Nikdy nedávat dvě samice dohromady v jedné klaci. To by byla vražda. Takže nejlépe páreček a nebo dva samečky. Ty si spolu rozumí. A Lory, ty už jsi jasná. Ty jsi holka jako Bůh. Jo, tam máš prostě u těch díreček, tam máš prostě bílou. To nezapřeš. Já už vím, co seš. No. Takže ještě dám jedno páčko, Lory. Jdeš na prstík? Pojď. Pojď na prstík. No vidíš. No, tak dáme ještě opáčko, ukaž se, vyrostla parádně, bříško napapaný. No vidíš, a hodňoučka, hodňoučka, už máš skoro 6 týdnů, už jsi z tebe velká holka. Že jo, a jsi ještě velká mrňava na prvních videích, co? Tak pojď, Lory, ještě to jednou zopáknem. A už tě propustím. Máš přestávku. Lory. Lory. Lory, pokračujem. Nějak zlobil mobil. Takže navazujeme na to, kde jsme skončili. A máme to ještě naposledy trošičku doladit a zopakovat. A ty přemýšlíš, co? Ale neříkej, že jsi to zapomněl. Jméno se přece nezapomíná. Lory. To ne. Kdyby zapomněla s nějaký dějepis, jakýho panovníka, tak jo, ale jméno Lory, to nejde. To nejde. Lory. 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 Lorinko. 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 Lory.
Lori. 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 Lorinko. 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 Lori. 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 Tady je vidět, že konečně po těch 15 minutách už opravdu to myslíš vážně, že se budeš učit. Ono na těch 5 minut fakt nestačí. Proto ty videa mám aspoň ty 20-minutový, protože teprve teďka se ten ptáček opravdu soustředí. Lori. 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 Lorinko. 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 Mišačku. Zlatíčku. Ale Lori. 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 Mucha tě zlobí, že Lori? Já taky. Ale vidím, že jsi byla šikula. Šikula. Hele, odměny ty nebereš, co? Že by? Poprvé? Lori. Vem si odměnu Lori. Jo. Lori si poprvé vzala odměnu. No ty prďo. Tak je super, Lori. Takže takhle vždycky dostaneš odměnu. Vzorně si odseděla výuku. No a u dalšího videa se znova uvidíme. Naplánujeme, co dál se musíme naučit. Které slova by se ti tak líbily? No a budeš tebe šikulka. Neboj. No, Lori, vem si. Až tak dlouho loupeš. To je pro miminka. Lori. Lori, with you? Nevím, tak dlouho loupeš.
Snad jsi asi vzala nějaký velký kusanec. Furt nic. Lori. Jsi velká holka. No vidíš to. No vidíš to. Tak ahoj, Lori. Ahoj. Pojď na pstík. Já myslím, že tentokrát jsem spokojená. Ty jsi vzala v odměnu a něco se zase naučila, Lori. Takže teďka ukážeš, miminka. Lori, čekají na tebe. No ty už je vyhlížíš. No, budu s tebou za chvilku hačat a koupila jsem vám dáreček. Ale to bude až v dalších videích, až budeš hodně poslušná. Tak ti ho dám. Lori, pápa!